Ty jsi kdo? Já jsem Adélka a jdu nakupovat s rodinou do Kauflandu. A ty jsi kdo? Já jsem Saletisy a jdu s rodinou nakupovat do Kauflandu. Ty jsi kdo? Já jsem Boletisy a jdu s rodinou nakupovat do Kauflandu. Ty jsi kdo? Já jsem Bělka, já jsem stará babička, jsem v důchodu a jdu s rodinou nakupovat do Kauflandu a mám 50 centů a jdu nakupovat do sekáče. Ty jsi kdo? Já jsem Nina a jdu nakupovat s rodinou do Kauflandu. S rodinou? Řekni to tak. S rodinou na Kauflandu. Ty jsi kdo? Já jsem Luisa a mám ženu Bělkanu a jdu nakupovat s dětmi do Kauflandu. To jsme tady gondí. A vy jste My jsme dvojčata a já jsem Džukinata, ona je Drukinata, jsme bracha a sestra. Počkejte, musím si vypravit vlastičky. Jdeme. Počkejte, já jsem důchodkyně. Nedostanu. A už jdeme. Už prišli v krámě čekať na zastávky. Já jsem kupila polnou. Ty, to ty holubky, polné goja. Tak, kúpila si a ideš na zastávku už, ne? A kde je moje segra Bělkaňa a Džukinata? Tak počkej, rýchlo prídu. A my čekáme. Tak už jsme přišli, byli jsme pro peníze na zastávku, protože nemáme ani korunu doma, musíme jít pěšky. Tak jdeme, tady jsme čaje, tady jsme ne, jdeme stavejte všetké. Tak už ideme domů, poďte rýchlo, jdeme se najíst. Jdeme se najít gojo. A holubky, jdeme. Rýchle, bolesity a salesity, rýchle. Co združujete, já mám hlad do pití. Už ti vole. Čekajte, Holubky a goja stejného. ale já mám hlad do pití. Já už chci goja. Pojďte rychle. Děti goja nej, to mě nezajímá, tady. Mě to nezajímá. Fuj goja. Dám ti jednu s tou taškou goja, budeš mít pivko. Fuj goja. Aj rýchlo si sednete. Já mám hlad do pití. Sedněte si všetky k sobě. No. Všetky k sobě běžte tady. Běrko, tam běž, čaje. Sestra moja. Trošku vlasy, padaj ti. Tak. Takom každému rozdej trošku jídla. První dej tady sáře, ať Vem papa. Vem si goja. No vem si goja. Aj dělej, aj jes. Nejak hodně do pití vratu sám. Musíme šetřit. Navázal se do pití. Hej, tady dává tady naši prdelce. Hej, tady dává naši níně. Žrouce. To u nás mi kilo salamu. Ona tady ta salety Chleba. si bere plno chleba všetko. Malo dej. Aj rýchlo máme taký hlad. Sotva žereme, sotva dýchame. A tady dali naše doletnice a tady naši Luzovi dali. Hej, dali mu. Aj ty si vem čaje, pokaka na minč. Aj no ty taky žer, ty jak vypadáš jak minča večná. Aj ja more, malý klasok sotva jsem čistý, nemáme kúpeľnú. Tam jsou. Počkejte, ja idem rýchlo na záchod.
Ticho, já jdem rychle na záchod. Tady je chlapeček, co kaká čura. Ale holky nemají penízy. Ty už to pustila? Ale holky... Trošku ještě salátu. Trošku ještě salátu, dělej ven. A už spěju, že noc a zasínáme světlo. Oni se zbudili, tak to, spíte rychlo. Ty vole, tak už držte tu hubu, ty vole. Spíte rychlo, spíte. Tak a zítra se zbudíme. Tak spíme teď. Spíme. Takže tohle je naše video. Takže tohle je naše druhé video, jak si jdeme nakupit hadry na sebe. Tak a teďko nás skončí video. Já teďko jdem na Budar, takže zatím na ně kameru. A zatím přijde naše bolesíci, tak jít tam. Naše dukinata, naše rodina šla se jít najít. Takže šla na Budar a my zatím budeme natáčet. Takže tady to byl Luisa, náš dědeček v důchodu, tady to byla naše moje sestra, Dukinata, tady to je Bělkaňa, naše rodina zdaleka. Tady to je její sestra, tady to je naše Nina, tady to je Prdelka špinavá, tady to je Dukinata. Ne, Dukinata ne, Boletisy, pošíkaná beda.